Kováři, pili štample, Martine? To nevím, jestli pili štample, ale já piju určitě. Ale jako na druhou stranu, vím, že třeba dřív kováři si dávali, že ono to vlastně vůči tomu horku, kdy vlastně měli strašně málo, nebo málo pili v té kovárně, tak ten alkohol, který byl vlastně v té štample, tak jim prostě zadržoval v těle tu horku, takže tolik se nepotil. Tak Martine, co to tady probíhá? Můžeš mě toho komentovat? Martin Kománek je jináč, má nějaké predky v Javorníku, že Martine? Je to tak? Původem predky v Javorníku, ale předek odešel do Nové Lhoty na, vlastně na číslo 74 barák. A s tama se oženil. A potom, když mu vlastně jeho manželka v roku někdy 1850 umřela, tak se vlastně odstěhoval do Boršic a tam vlastně udělal první generaci vlastně Kománků, z které vlastně já potom pocházám. Ale kováře to nebyli, byli to kováře? Kováři to nebyli, můj děda je stolář, otec je tesař. No, tak pojďme. Otec je tesař, já jsem se prostě k tomu dostal nějakým způsobem, že se mi prostě ta práce k tomu s tím železem prostě se nějakým způsobem líbila. Tak jsem si řekl, že když otec je tesař, děda je kovář, děda je stolář, tak já se dám prostě k té kovařině a nějakým způsobem jsme to spojili. Martina, pojďme k té kovařině. Teďka tady v Lipově za Sokolovnu probíhá co? Máme tady den z kováři, kdy vlastně se snažíme ukázat vlastně to řemeslo, které bylo dřív, tak se snažíme ukázat jako tým lidem, kteří to víceméně neznají. Znají to vlastně... No vykládaj, já to točím, neboj. Vykládám, moment. Musíš aj pracovat, jo? Musíme pracovat. Lidi to víceméně znají třeba z filmu, z pohádek nebo tak, ale to, co vlastně bylo dřív, kdy ten kovář prostě prakticky držel celou dědinu nějakým způsobem prostě pohromadě, kdy ty lidi vlastně chodili k tomu kovářu a potřebovali prostě různé věci, potřebovali na pole radlice nakovat, věci, které se jim třeba pokazily, tak vlastně potřebovali udělat taky. Dřív vlastně kováři byli prakticky byli doktoři, léčitelé. Kovář byl tehdy vlastně hned pod starostou, pod nějakým vlastně tím vůdcem té dědiny. A tomu se dneska snažíme prostě nějakým způsobem jakože dopídit. Aby jsme se snažili prostě trošku připodobit tým předkům. Martina, jak se dostal k tomu remeslu? To mě zajímá. Co řekneš teď? Já sám nevím, já jsem se s kovářem prostě setkal až několik let jakože zpátky. Dělám to od mojich 13 roků, dneska je mě 26. A z doby, kdy jsem začínal, tak nebylo třeba YouTube, nebo nebylo prostě jakože volně, že se podíváte na internet a najdete si víceméně, co chcete, kde máte prostě různé návody. Já jsem to zkoušel. Já jsem do doby, kdy jsem si nepořídil třeba taky můj první svěrák, tak jsem prostě buchal železo a prakticky se nevěděl ani, co z toho bude. Ale když jsem si prostě pořídil svůj první svěrák, tak se to nějakým způsobem změnilo. Potom jsem začal studovat školu vlastně uměleckého kováře, kterou jsem vlastně bohužel kvůli tomu, že jsem měl dost kšeftů, tak jsem nedostudoval. A tak snažil se s tím nějakým způsobem živit. To se pěkně přiznává, že jsi to nevyštudoval. Nevyštudoval, ale... Jsi otevřený, to je dobré, jsi horňák. Ale můžu říct, že vlastně dneska i ty kováři, co vyjdu z toho učňáku, tak já se snažím ještě nějakým způsobem prostě naučit. Jako jak se to prostě dělá, protože vlastně škola dneska jde podle nějakých osnov, které vlastně... Nedáte tomu člověku tu praxi. Dá praxe toho člověka, který se naučí těma rokama tomu, že prostě máte takovéto srdíčko a milionkrát ho spálíte.
než si ho naučíte prostě udělat. Ono je to prostě o tom to zkoušet. Jaký je zájem o toto remeslo? O poslední dobu, co si všímám, větší, ale lidi hodně irů třeba styl Kelty, Vikingy a tak, kde vlastně to železo bylo ještě v takové té rané podobě. A tomu se taky snažíme i sami věnovat, protože ta doba byla pro nás jako hodně tajemná. A lidi se snažili, nebo tam ty kováři prostě co uměli, tak jak to říct. Ty kováři, co uměli, tak oni prostě museli být praktický alchymist. Martina, co je tady dneska ještě vedle toho kovářství vidět? Co tady ještě může návštěvník vidět? Dneska každopádně máme tady vlastně krásnou výzbroj, kterou jsme si vlastně zehnali od šermířů, kteří s tím začínali vlastně v 80. letech, kdy se vlastně snažili v době, kdy to tady vlastně neexistovalo, kdy prostě si lidi mysleli, že dřív jsem vlastně prakticky mlátilo kamenem a nějaká prostě tady takováto doba prakticky pro nich ani neexistovala, kdy ty lidi se snažili udělat pro ty lidi něco, co bylo dřív, tak máme tady vlastně výzbroj z té doby, kdy vlastně lidi v těch jezerečkách se snažili vyrobit vlastně autentickou výzbroj z doby, která byla vlastně třeba 15. 16. století, a myslím si, že se jim to podařilo ještě daleko víc, než co dneska vlastně nabízí moderní trh. No prosím tě, v jaké firmě pracuješ? Momentálně máme vlastně skupinu, máme vlastně Borštickou kovárnu, ale zabýváme se... To je tady u Blatnice, že? Jasně. Ale zabýváme se jakože většinou výzbrojí vlastně z doby, která byla od roku 0, vlastně od těch Keltů vlastně až po současnost. Máme skupinu, která se vlastně zabývá vlastně šperkama, různýma dřevinýma věcema, vlastně tady kovanýma věcema. A snažíme se nějakým způsobem prostě dávat na trh věci, které tady byly vlastně dřív. A dá se vydělat kovařinu? Nemusíš říkat, jestli si moc vydělá, no, tak ale... Upřímně se přiznám, moc si nevydělám. Snažím se vydělat, ono je to vlastně zahraniční zakázky. Tady ty lidi to nedokážou prostě zaplatit. Máme prostě bohužel blbou dobu. A dá se tím vydělat, jenom si prostě člověk musí zehnat někoho prostě v zahraničí. Mm-hmm. Je to těžké remeslo? Jak by, záleží, jak s velkým kusem železa dělat. Ty bys měl dělat kuchara podle postavy, jináč. Já vím. Že no. No, jasné, rozumím, nemusíš odpovídat. Jsem tě naštval. Jakože jídlo miluju. Tak jasné, po dobré práci dobré jídlo, ne? Samozřejmě. Na co bych chtěl vzkázat nějakým takovým mladým lidem, aby se stali kovárama? Hlavně to zkoušet, nevzdávat to. No, tak ale musím mít k tomu i nějaké výhně nebo něco, že? Určitě se můžu vlastně... Kde se mám informovat? Informace už tě můžu na stránkách vlastně Borštické kovárny, kdy vlastně si napíšu do vyhlávače vlastně Borštická kovárna, kde když vlastně napíšu nám, tak my se jim nějakým způsobem ozveme, ale... Je to o tom, já jsem začínal sám, tak jakože kdyby chtěl někdo a prostě neměl prostě toho člověka, zkusit to. Máme tady vlastně učňa Teodor, začínal vlastně v grilu. Hodně kluků prostě začíná nějakým prostě způsobem, kdy si prostě zeženu fén, nějaký prostě starý grill, kupuju si prostě dřevěné uhlí a začínají s tím nějakým způsobem. Tak Martin Kománek, Martine, a kolik je kovárů na Hornácku, co myslíš, nebo na té vaší straně tam, na té hranici Veselsko, Strážnicko, Hornácko?
Ostrožsko. Kovářů jakože je tady dost, protože těch kluků, co vlastně byli třeba v mojem ročníku, se vyučilo mnoho, ale většinou s ní skončili jakože zámečníci u svářičky. Mm-hmm. Kováří, co vím, tak na Horňácku jsou 3 nebo 4. Mm-hmm. A znáš tady dědina? Který dědina? Tady v dědinách vyloženě kováře neznám, já se vlastně... Já se znám s kovářama, kteří jsou vlastně vyloženě z té šermířské prostě branže. Mm-hmm. Jakože kluci, kteří dělají pro ty šermíře. Mm-hmm. Martina, děkuju, a nech se ti darí. Vítaj. Vítaj. A tady teďka natočím ty narušitele, které to tady rušili všecko, ten prenos, takže... No už můžeš vykládat nahlas. Já už jsem vykecali, no. Teď si se mnou povídat. Použila se od Karla IV. zhruba do renesance, kdy ho nahradili tady kordy. A je to zbraň, která se dá použít. To je dobrý nápad. Dáš si taky? Hej, klidně. Výborně, tak musí si dám ještě. Musí něco za to platit? To nemusí. A říkal jsem, že na půl učí, že se dá. Tak já ještě ukážu to logo. Tento má 1,96 kg. Mošnické kovárny. Pozdní gotický meč. Končím to krátkou reportáž v Lipově. Chci si zkusit trafit? Jakože mě nebo na laseru? Já si tady připojím. Ještě teda uvidíme, jak mu sekne hlavu. Chci si zkusit do helmy nebo do plášku? No. Jakože strašně, jakože otázky na tělo, protože... A do plátu? Co? Do plátu můžeš taky. A z boku nebo já? Z boku. Dívej se, rád bych ti odpověděl, protože si, že ti na to neodpoví ani myč. Fakt to jako vidíš. A je třeba kladiva nebo falcáty. Vlastně třeba husití používají. Tak jdu na to. Na to logo. Jak ten meč založí, jestli co dělá jako z damascenského celý.